Františka Franka Smetánku, prosím ještě jednou aplaus, vážení přátelé, protože to byl náš vzor, byl to člověk, který se zasloužil, aby toto umění bylo patřičně oceněno, aby mělo nejenom v republice, ale i mezinárodně svoji váhu. Já se omlouvám všem zúčastněným, že jsem ještě lezu takhle, ale já bych chtěl do našeho ringu pozvat maminku Františka, jestli by byla tak hodná, přišla za námi. Tak ji podpořte trošičku, ať se nebojí. Chtělo by to asi větší potlesk. Pojď. Já bych velice rád tady přivítal tuhle úžasnou dámu a chtěl bych jí tímto mezi námi přivítat a předat tuhle trofej pro dnešní večer, kterou dostává každý vítěz, a myslím si, že tahle mamina je největším vítězem tady z nás ze všech. Děkuju. Asi chceš něco říct? Okay. No a budeme pokračovat na dalšíma zápasama, nebo spíš ještě jedním posledním zápasem. Libor Martinák a Franta Lobr, ale mikrofon předám už našemu moderátorovi a tak už si to pěkně uvede. Takže jako poslední zápas dnešního večera na uctění památky na Franka přichází zástupce nejtěžší kategorie, a to je 105 kg. Přijel k nám až ze Vsetína, je to trenér kulturistiky, sám se jí věnuje. Vážení dámy a pánové, do Červeného rohu přivítejte Libora Martináka! Zástupcem klubu Spartak Libor Martinák. Jeho soupeřem se stává zástupce V-Gym. Přijel k nám až z Písku 97 kilový Franta Lobr. Dámy a pánové, poslední zápas dnešního večera právě začíná. Fight!
fightery. Jako poslední zápas. To dávají, viď? Pěkný. Jo. Pojď, Vando! Jo! Pojď! Tam na ulici, vole. A on to Fanda rozjíždí dobře, ale teď se zastaví. Když dal tu kopačku jako to má. Zápas Vejka za Žďárou, Karty Logra, je tam krvácení stát, takže to je třeba ošetřit. Tak a přichází druhé kolo dnešního posledního zápasu. Pojďte ještě naposledy podpořit fightery, protože si to Pojď, Pando! Jo, dobře bylo, ale je to obrává to. Na kopu ten rybák! Volná hlava, Pando, šup! No je! Omar zákazný, ne? Omar zákazný, připravuji si spíka, on tam hlídku. Jsem vrátí. Igor Martinec se dopustil do povoleného zákroku. Počkal jsem na Igorovo odkrytí.
Tak pojďte ještě ukázat, že tady není Pando jeden, se šestí, pojď Pando! Pojďte ještě zaskandovat. Pojď Pando! Přečtěte svým aplausem a podporou morální psychickou pro Pro cílu nebo běhne? Dej mu Pando! Zápasníci byli roztrženi. Další faul od Libora Martináka. Pojď, Pando! Doražu! Pando, dej mu! Dělej, Pando, nechce se s ním! Pando, pojď! Pando! Pojď, pojď! Dělej, Pando! Dělej! Pojď Pando! Pojď! Máme závěr druhého kola. Martinou ukáží do svého rohu, aby je trenéři ošetřili a rozdali další rady do posledního závěrečného kola dnešního večera. Přes příležitosti, co se sypalo některá. Ale mě přijde, Přišlo, no, tam to bude před ním, až nežilo, on se zahlaví, dorazil. Ta tréma, ta... Možná, že já kombinaci to myslím, to prkal, pak taky to už ti jenom nedá, pak tam stojí doma, když se sesypal. Pojď Pando, pojď! Pojď! Dnešního večera Libor Martinák a Franta Bobre. Pojďte s námi do toho naposledy. Zápasy jsou opravdu očekávající, borci už sázejí na techniku. Ale to je poslední zbor, který se vás dneska večer pobavili. Nemůže, tam stojí hruba, hráč. To je ono! Pašli ho k zemi, dělej! Nohy! Nekrvavá. Ruce na nohy! Jo, pojď! Pando, kolenou tam dej! Kolika! Neviděl jsi jenom Pando, pojď! Pojď, Pando!
zaslouží si velký obdiv. Pojď, Vando, pojď! Rozsekej ho! Jeden! Jo! Máme krvácené zranění u Libora Martináka. Nastává přerušení hry. Trenér Libora rozhodl, že Ještě nebyli, soubory zdát nebudou, budou pokračovat dál v boji. Pojď, Vando, pojď! Rozsekej ho! Pojď, Vando, pojď! Rozsekej ho! S ideálnou Pardubicí. Pojď, Vando! Rozsekej ho! Jo! Dej mu! Vando, pojď! Pojď, Vando! Že se vám dnešní večer líbí, vážení přátelé, že jste nepřišli jenom tak, že jste přišli podpořit a podívat se na pořádný zápasy a samozřejmě podpořit. Honěj! Vando! Pojď! Pojď, Vando, pojď! Jo, pěkný! A máme tady konec zápasu, vážení přátelé, zároveň zápas, který se dotáhl až do konce, takže budou rozhodovat o tom, kdo se stane posledním vítězem dnešního večera. Ještě jednou prosím opravdu velký aplaus obou bojovníků, protože si to zaslouží. Nádherné představení, nádherný zápas. Vidíte, že oba dva borci berou všechno sportovně, jako sport. Není to něco osobního. I přesto, že do toho dali všechno, se dokážou obejmout a pogratulovat mezi sebou. Soupeř poraženému, vítěz poraženému, poražený vítězi. Vážení přátelé, poslední vítěz dnešního večera Franco Memorial Cup 2014 se stává Franta! Takže poslední katana putuje do písku, naše kolegyně předají ceny a na památku se vychodí s obou bojovníkama. Vážení přátelé, my bychom vám chtěli strašně moc poděkovat za dnešní příjemnou atmosféru, hlavně za vaši přítomnost, že jste přišli naši akci podpořit. Všem vám moc krát děkujeme a zatleskejte si, zatleskejte bojovníkům, zatleskejte organizátorům, protože si to všichni opravdu zasloužíme. Takže si myslíme, že naposledy dneska večer, ať Ideol uslyší pořádný aplaus! Děkujeme a loučíme se s váma. Doufáme, že se zase uvidíme. Za moderátorství se s vámi loučím já, Milan Kazda. Děkuji organizátorům, děkuji pořadatelům, hosteskám.